Tak, teď se podíváme na značkové boty Nike jménem T-Lite 9. Tak si otevřeme krabici. Tak, jak tady můžeme vidět, boty jsou v celé bílé barvě, akorát s jedním odlišným vlastně takhle znakem stříbrným Nike, vlastně jak na levé, tak i vlastně takhle na pravé straně. Jinak co se týká materiálu, je to nějaká koženka, abych opravdu řekl, velmi příjemná na dotek. A jinak pojďte se na ně tedy podívat.